A já jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A trošku se bojím této hry. Je to závodění na žilích, na křeslech, na pohovkách a nevím, jestli tam jsou fakt pohovky, ale tady vidíme křeslo, jo. Všechno a možný prostě. Dokonce i kachnu. Teda. Jo. Jo. Ne, kachna jezdí na tom. Ne, to je husa, pardon. Husa a trošku jako si říkám, sakra, co to je zase? Oni mají židle. Židle taky nemáme. My si ji musíme nejdřív zvolit totiž. Očividně. A to uděláme očividně tady, že je fajn, že nemusíte tak chodit, teda no, trošku škoda, že to je až tak daleko. Ty si ji můžeš kupovat. Za nějaký pointy právě. A pak tady je úplně jenom za dva. Jo, já mám 15 pointů už. Já nevím kde, o, já mám 8, ale beru si dva. Já beru hele, tu červenou, čuš, já beru tu nejhorší židli, co můžeme mít. Jo, já si chápu, že když to no. uděláš na nějaký určitý čas, nebo budeš třeba první, nebo jak to mám chápat, jo, určitě získávej nějaký tady donuty jsou tady, nevím, co za to je, ale když má to je backrooms level zrovna. A máme cestu jako pryč? Já nevím, ale vypadá to na to. Jo, finished, mám to, tam našel jsem tam cestu dolů. No já vím, že to tam je, že tam je ten týpek, víš. Jo, takhle, no já jsem kolem něho projel, jednoduše. Já se vždycky trefím do něj. Jaha, ježišmarja. Tak promiň, on je přímo v tý, že jo, v tom. Mám to. Paráda, já si ještě tady teda beru nějaký ty donuty, prostě jako bonusy. Jo, ty donuty jsou jako bonusy, mám teďko 50 bodů. Já teda mám teďka 23, takže si vezmu tuhle tu židli. Jo, já mám 50? Já, ne, počkej, je to vždycky musíte takhle udělat. Tady voltujem teďka mapy, koukám, po pravo a vlevo a za... Oh, ježiš, to mi připomínalo, jak z toho z... No, z jedný hry, jednoduše. Dobře. Mám teda... počítačovou židli červenou, tu má Venda, tu nemám já, bohužel. Jo, a já jezdím momentálně na něčem jiným. Maki, koukej, na čem teď momentálně přijíždím. Já nevím, jsou tady dvě husy, již. Vážně plameňák. Jo. Dobrá, tak teďka připravíme se na start a vidíme, kam se dostaneme. Samozřejmě bych chtěla co nejdál, ale to si myslím, že asi jako nepůjde. Jedem! Jsem Ježi, zatím to... první. Ne, jak dlouho, ale... Boost, jasně. Ne, tady je křeslo, který je rychlejší. Jak to? Jak měla být první? Mějte dobře, náhodou jsem... tím, že je lepší to křeslo za peníze? Jo, asi jo, ale jsem druhá. Jo, já jsem to teda taky dodělal. Můžete mi zatleskat. Můžeš to dodělat i víckrát, nebo ne? Já nevím. Asi to nemá moc význam. Já to dodělávám třeba teďko i po druhý, tak uvidíme. Můžeš jako... Proč ne? Ještě tady je nějaká hudba, jestli to slyšíte. A já nevím, z jaký hry to je, ale znám to. Jo. Z nějaký hry a nevím, co to je. Teď už to neznám. Ale předtím jsem to znala. No jinak, když to dodělával po druhý, dostal jsi něco? Ne, já musel se propad dolů. Okay. Tak je teda škoda, že se jako musí čekat na ten čas, než se jakoby udělá, že jakoby, nevím, tam je asi nějaká minuta, minuta a půl, tak musí jako dojít ten čas, což je trošku škoda, protože musíte jakoby čekat ten zbylej čas, když jste jako třeba byli první nebo třetí, to je jedno, když to dojedete hned na začátku. Chápu, že to je zase třeba pro lidi, kteří jsou trošku pomalejší, než si jako něco vyberou, nebo se připojí později, nebo tak, nebo tady dělají různý jiný věci. Ale... Jako tak, když máte ten level, vlastně ve kterým máte třeba sbírat nějaký věci, tak je to možná lepší, protože když máte ten závod, tak je to takový naprd, protože jenom ty první tři získají věci, jinak ne. Jo, tady můžeš jezdit i v kalibuce. Aha. Jako v tojtojce. Nějaká holka mi sebrala... Super, já teď nemám židli. Holka mi sebrala toho plameňáka. Ona ti vždycky zmizí ven do pak. Ne, ona mi prostě někdo skočila. No jasný, ale já myslím, že ti to vždycky zmizí, že si musí vždycky pořídit novou, ne? Ne, vždycky máš to samý, co jsi prostě získala. Jo, tak to je dobrý. Jak ten stůl, 2, 4, 6, 8. Maki, ty nezávodíš? O deseti židlích a jak to říct, ten byl fakt libový, jo, závodím, jenom prostě jsem zapomněla. Takový to, očividně vždycky máte v každý hře, že
jak to říct, vás to vždycky spawne samo. Ne, tady musíte čekat, jak ten blbec a hlídat si to. Jo, no, já teďko jsem zvědavý, kolika tady teda budu, ale sbírám teda všechny donuty aspoň. Já jsem za tebou, já teda nesbírám nic, protože mi to všechno vyžereš, anebo se spawnou hned těsně za mnou. Moje donuty, ňá. Jinak je to docela taky zajímavý, já slyším neustále v pozadí hudbu z Fleet Facility. No, já vím, že tam prostě nějaká hudba byla, která mi byla strašně podobná, jinak tě doháním už pomalu. Já ani nevím, kolika teď teda budu, ale v finále... To asi jedno, kolika ty budeš. Druhej! Cože? To není jedno, protože za to máš peníze, že jo, máš za to ty bonusy, no to ty jo, body. Ale já jsem nečekala, že budem druhý a třetí, když... Tam jak to lidi. Říct? No. No, tak se na to asi vykašlal, no, dementi. Možná dobrý, stihli jsme to i v čase, díky bohu. Já už mám má 75 coinů, takže Maki, já si teď dokonce můžu koupit pohovku. A mě zajímá, když si koupím pohovku, nemůžeš jezdit se mnou. Řekla bych, že ne. Počkej, pojď to zkusit, kouká ta pohovka. Ne, teďka se mi zruší než židlička. Nezruší se. Ale jo, počasí, když už ten nejseš, hovnu můžeš. Tak Vendo, vyhraj nám to. No, tohle to nemůže moc vyhrát, ale jo, zkusím to, to bude top. Někdo by bylo dobrý, kdyby se k nám ještě někdo sednul, že bychom šli jako všichni tři někam. Když no, teďka jako se mi to nespamnulo. Jo a jo a jo, jo. No až po nějaký další době, no. Jinak já potom teda samozřejmě chci potom teda zkusit jezdit jako husa, to bych chtěl zkusit. Tak pojďme do jinak, vpravo se nám odečítá čas a dle toho vždycky dostanete vlastně ty bonusové body, což je jako fajn. Jedem. Ne! On tam no, prostě musí tím tam stát. Asi neprojdeš. No musíme to vyzkoušet nějak. Jako musíš úplně na stranu. Ne... Musíš počkat a na stranu. Jsme tam. Oh, no fakt, že jo. Kolikátý jsme? Cože, já tam nejsem, ty tam seš, jo? Asi jsem totiž padala dřív než ty. Tohle není fér. Já ti tam ale vyhrajem, jako splnilo se mi to, že jsme jako to jako prošli. Tak já se aspoň budu sbírat ty peníze tady sice za tebe. Sice ty donuty ano, nezbírám já, to si sbírá Venda, tak ať. To mi vůbec nevadí. Já tak. Možná si vyberu tu nějakou jinou pohovku, aby jsme teda každý šel zvlášť. Tohle jsme vyzkoušeli, funguje to. Celkem proprdel, to bylo fajn. Právě. Co si můžeme pořídit za 58 bodů? Asi nic moc extra, ale... Můžeme něco extra. A co to je? Už jedu k tobě. Už jsem na začátku. Již máš kachničku? Kachničku, to je strašně cute, jo, tady tlamička a jaká na tom prostě draním. Takže to se mi líbí, to se mi líbí. A s tou určitě budu mít vítězství. Teda pokusím se. Já mám teďko 90, takže já to teda vidím na to, že já si vezmu free. Vezmu si tu zadarmo. A budu si šetřit na něco daleko většího. Tak hodně štěstí, Vendo. Je blbý, že do sebe můžete strkat. To je trošku nepraktický, ale chápu, že vás to musí jakoby stěžovat. Ježišmarja, tam dokonce jezdí nějaký koule. Jo, tam jsou kameny. Musíš se jim vyhnout, to je totálně napěst tohleto. No tak. Ne, mi to srazilo dvakrát do ajzlu. Já no, zatím tak... jsem jako první, což je dobrý. Teď mě to srazilo a podruhý. Sakra, tady už to je trošku v kůži, teda v kachní hlavu. Děl... Tak ale jeď, ti říkám! Prosím, už seš tam. A házeli to dvě obice a já jsem první a dostala jsem stovku. Já čekala jsem, že dostanu druhý. Víc. Jo, to je dobrý. Tohle bylo trošku hard, ale dobrý, dali jsme to, zase tak těžký to nebylo, když jsme první, že a druhý, takže buď my jsme až moc dobrý, nebo nám to šlo, nebo ty ostatní jsou nubové. Momentálně jsem měla celkem dost věcí, nebo dost coinů, nebo bodů, chápeme se, tak jsem si pořídila, prosím, záchod, na kterým budu závodit. Myslím si, že je to odpovídající prostředek, v kterým se dá závodit. To teda, koukám, je... To bylo hustý. Prosím, ať to je. Pojďte to taky zvolit. Já si myslím, že to zvládnu. Jo, to se bude, to jsou tam 3-2 body. Tam musíš na tom stát, což je celkem dost, takže se mi tam nechce čekat. Já doufám, že i tohle vyhraju. Dobře, opět. Tady je i dokonce už i ta Kati Bouda, já jsem ve vzduchu. Bída. Jinak já mám teda Maki 620 bodů, takže já očekávám, že jako pokud získám nějaký body tečko, tak bych si taky něco special koupil. Jo, chtěl bys. O, tady chtěl teďka bych. Budou ty, podle mě, ty uličky budou těžký.
No, pokud si to aby dobře si... pamatuju z Mario Kartu, tak to tehdy vždycky byl hrozný pain, tyhle ten závod. Ježíš, tohle slovo nesnáším, jak poslední dobou říkáš. Jo, přesně z Mario Kartu, tuhle tu mapu nesnáším, vždycky jsem se u toho rozčilovala, nechtěla jsem to hrát. Dobře. Díky bohu, nemusím. Jinak jo, musíte vždycky brát ty hvězdičky uprostřed. To beru já. No právě. Tak pardon, záchod je vcelku dobrý. Ale čekala bych, že když si teda koupíte něco lepšího, takže to bude trošku... Vážně jsem tam nedoletěla, tak na to už kašlu. Jakože to bude rychlejší, viď? No, já jsem, chápeš to, já seberu ten boost a nedojedu, nebo s tím skokem tak já nedoskočila až do konce. No, tak to je celkem ryb. A momentálně se mi vypojili sluchátka. Už zase taky. Slyším. Ano. Co mám? Co máš? Venda jezdí na banánu. 750, jo, si pořídil. Jo, a můžeš dokonce stát nebo se jet jako vepředu i vzadu, takže to zase pro tři lidi. Vem si záchod ještě, šup šup, než si zmizne. A proč? No, tě zdíme sami každý. Ne, já jsem chtěla jít s tebou. Na mém banánu si chtěla. Jinak tuhletu mapu třetí člověk nikdo nedokončil. Jako vážně, to jsou taky nubové. No, očividně. Ježíš zase, očividně furt dávaj tuhletu mapu, protože je nejjednodušší. Tak pojď sem. Pojď ke mně. Ne, jedu sem. Hlasovat pro nějakou další Vždyť mapu. Hlasuju. Vždyť jsem vedle tebe, jsi demen. A jo, já jsem tě neviděl, sorry. Já jsem viděl tamhle totiž tvůj skin, jak odjíždí někam, tak já si říkám, kam jedeš. No. Šš. Musíš tady bejt. Když mada, vždyť už to je. Myslím si, že během té chvíle tam nenaběhne 10 lidí, že jo, chceme jinou. To nikdy nevíš. Tak jedem. Tohle očividně bude fakt těžká. Dokonce i nějaký nepřátelé koukám. No, taky jsem tam koukala. Nesmíš se jich dotknout! Jo, jenom tě zastavěj, v pohodě. Jo, tak to je v cajku, já jsem si už bál toho, že by to bylo o tom, že by si musela od začátku. Já jsem to dala ochcat. Ty jsi nemusel jít podle toho, ale jenom přejet na druhou trasu. To si děláš legraci, ne? Ale já jsem tě s tě předjel. Čau. Nepředjel, to nejsem ne! Já. Počkej. To si děláš prdel, jak jsi tam dostal. Nevím, ale spadl jsem. Zlu! Ne, je 52 sekund, to ještě stíháme. No já nemám žádnou židli, že jo, protože ten banán mi tam zůstal. Projeď startovní čárou. Proč? Projeď s ní. Já jsem spadla, projela jsem a jsem první. To si děláš legraci, ne? Ne. To se takže druhá taktika, odtát. Zkusím spadnout a projet to znova. No super, ale už tam jsou. Nejde to. Nevadí, Vendo. Třeba příště. To je hrozný, já jsem investoval do toho banánu, takže jsem neměl potom peníze. A teď nemám zase znova peníze, to, protože mi ten banán utek. To je blbý, co? No to je mega blbý. Teďka, nevím, nějaká sněžná mapa, tak ji zkusíme, proč ne, že jo? To si myslím, že bude něco podobné jako ta mapa, co jsme měli s tím, jak se jmenuje, s tím, když má tím Backrooms. Možná, nevím. Připrav se, Vendo, na start. To jsou nějaký krysy, nebo to jsou, nevím, radši to říkat nebudu. Nevím, vypadá to jako cecky. Nebo velký hnědý pudinky, takhle to řeknu. Co? Radši nic. Já trošku nechápu. No, nevím. To máme spadnout dolů? Já jsem šel dolů, no, a nevím, kam to jde, no. Jako asi tady musíš najít cíl, jakoby ten finish. Jo, bude tamhle nahoře, už ho vidím. No, ale jenže nahoru se nedostanem. Ne, jakože nahoře úplně, ale jakože dole nahoře to je. No prostě jo, nedáme to, třetí už nebudem, takže o to je finál jedno. Jo, jasný, takže příště je doprava, nevadí. Holc jsme vybrali jinou cestu, já jsem trošku jako, jak to říct, stalkovala Vendu a chápeme se. Nevadí. Nevadí, hele, finish je finish, cool. Já si myslím, že tady se to mali ukončit, protože na lepší sedátko asi už nenašetřím, navíc ten záchod je fakt cool, jediná tak ani bude ještě lepší. Ale tady aspoň jsem vidět, že jo. Tady jsem aspoň vidět, takže tak já doufám, že se vám to líbilo, takhle divná hra, fakt divná hra. Takže se uvidíme u šivirejka, takže se mějte krásně a čus. Čus.